6 bude bojovat o vítězství dnešní Grand Prix Bohemia a mezinárodním mistrovství České republiky. Tedy ještě jednou sestava Finta, Broadway, High Hope, Antika, Intrika a Barčeta a start je volný pro finále a vypetu fén. Tady jsou v boxe. A start. Nejlépe vyrazila pětka, to je Intrika, následovaná Broadway s dvojkou, nyní šala ve vedení Finta. Finta před Broadway na třetí pozici běží Antika. Finta, Broadway, Antika. Finta, Broadway a Antika. Ale se vyšuje také Parčeta, která probíhá cílem jako třetí.